Hodně lidí, nebo holek spíš teda, hledá prostě po internetu různě návody, co s vlasama, aby vám vyrostly a podobně. Je 1000 návodů na internetu, ale všude jsou spíš návody toho stylu, že jako jak se o ně máte starat, prostě zastřihávat konečky, dávat si balzám na konečky a nemáte to mít každý den a podobně. Ale já mám tady 2 metody, po kterých ty vlasy, není to prostě návod na to, jak se o ně starat, ale jak, aby vyrostly. Nebudu to tady bokecávat prostě nějakýma kecama zbytečnýma, prostě půjdu rovnou k věci. Mám tady 2 možnosti. První možnost je věc přírodního druhu a druhá věc je vlastně, že do toho dáte peníze. 190 korun, takže žádná drahá záležitost. Ta první je, budete k tomu potřebovat jenom nožík, třeba nějaký kapesný nožík, brčko, izolepící pásku a flašku. Vyhlídnete si ve vašem okolí někde nějakou břízu, kam prostě nechodí moc lidí a budete vidět, že vám to tam prostě nikdo nevezme. Do té břízny vlastně vyříznete trouhelník, který odloupnete. A vlastně pod tou kurou, kterou odloupnete, je ještě prostě zbytek té kury. Tak to všechno odrbete, až se dostanete úplně k holímu stromu. Je to bílý, to poznáte. A když se na to sáhnete, tak ucítíte jako vodu. A to je míza. Tu mízu právě vypouští bříza a nejvíc ji vypouští na jaře a potom právě rostou vlasy. Takže váš úkol je takovej, že prostě vyříznete trouhelník, odloupnete tu kůru z toho, voškrábete prostě zbytek kůry, až se dostanete úplně k holímu stromu, pod tu kůru k té míze strčíte brčko, dáte tam izolepu, aby to tam to brčko drželo, aby nevypadlo z toho a na druhý konec toho brčka uděláte zase izolepící páskou, tam přiděláte tu flašku. Půjdete třeba za týden, pojďte domů a třeba za týden se tam vrátíte a v té flašce byste měli mít nakapanou tu mízu. Tu mízu si dáte na hlavu tím stylem, že prostě jak kdybyste si to myli šamponem, tak si to budete vlastně mít, si to umyjete tady tou mízou. Můžu vám zaručit, že vám potom vyrostou vlasy, protože kámoška to zkoušela a její segra to zkoušela, zkoušeli to obě dvě a měli prostě zhruba dílku vlasu tak jako já, možná o kousek delší a prostě za 2 měsíce jim to vyrostlo zhruba podsak, tak asi podsak jim to prostě asi za takovýhle kus jim to vyrostlo prostě za 2 měsíce od té doby, co si vlastně na to dávali mízu. A není to náhoda, že to vyrostlo jenom u té jedné, protože to vyrostlo u obou. Takže je prostě jasný, že obě dvě si na to začaly dávat mízu a najednou obou dvou prostě vyrostlo takovýhle kus, vlasy jim prostě vyrostly za 2 měsíce. Takže to je jedna věc a pak je druhá věc, tady o té si myslím, že jste tak jako nějak neslyšel nikdo. A pak je tady vlastně ještě druhá věc, Gestil Wonder Bambus, to nevím, jestli určitě si myslím, že to znáte. Je to vlastně, když tak nakonec videa dám fotku, jak to vypadá. Tohle to je vlastně extrakt z býčích žláz v tom je, to vlastně posiluje ty vlasy a pokožku. Pak v tom je extrakt z bylinek, to vlastně uklidňuje tu pokožku a vlasy a pak tam je vlastně ještě co tam ještě bylo, extrakt, tohleto, jo, bambus tam byl a bambus vlastně ten dodává vlasům jako ty živiny, že jo. Potom vám taky vyrostou vlasy, to zkoušela moje kámoška, který je, nevím kolik jí je, teď může jí být tak 40, ale ona prostě na to nevypadá, je taková správná ženská, taková jako mladšího, nebo vypadá prostě mladějc. A tato právě tohleto zkoušela a ty vyrostly prostě za 3, za 4 měsíce, už nevím jak přesně, taky prostě ty vlasy začaly hrozně velkým stylem růst, jo, pod týhletým tom. Tady to se používá tak, že si to vlastně dáte do umytých vlasů, vysušených ručníkem si to dáte zhruba na těch 3-5 minut a pak to vymijete. Ale dá se to použít i normálně jako zábal, čili si to nanesete prostě do dílky vlasů, dáte tam, zabalíte si vlasy třeba do ručníku nebo do pytlíku a necháte to tam prostě kolem 60 minut a pak to umyjete. Můžete zkusit první variantu i druhou variantu. Tahle ta druhá varianta vlastně, ještě abyste věděli cenu, tak 500 ml tohodle stojí 190 korun. Takže opravdu žádná drahá záležitost, ale nedá se to koupit v žádném DMku, ani se to nedá koupit v tamhle v Rossmanu, ale kupuje se to vyloženě prostě v těch drogériích, které se jmenují jenom čistě drogérie. A nebo to koupíte ještě na internetu na Heurece. Takže zaručuju jednu z těch 2 možností, ale ty vlasy by vám potom fakt měly vyrůst. Nebudu tady slibovat žádný, kolik vám vyrostou, protože prostě každý máme jiný typ vlasů, takže to fakt nemůžu vědět. Ale zaručuju prostě, že potom by ty vlasy opravdu měly růst a dát se do pořádku. Takže vám přeju hodně štěstí a díky, že jste se mě poslechli. Čau.